Čau, teď je tady Ricky, Michal a Zekir. A vítáme vás u dalšího dílu z naší Let's Build série a začneme tudíž nový projekt, když jsme minule dokončili ty doly tím World Tourem, takže co pak je to za projekt, Zekir? Menší fontána. Jasně, počkej, já si to jenom malinko zabitne Minecraft, hrozně řve. Což to později zopakuju, že to tě nebylo moc rozumět. Menší fontána. Ale už to tady vidíte před námi, takže počítáme, že to nebude projekt na nějak dlouho, že to bude maximálně tak projekt na jeden, dva díly, možná to i dneska stihneme, uvidíme a já to asi musím díl prodlužovat, pouštím si stopky, skáme neděli 20. prosince, 5 hodin odpoledne, chytil jsem cedulku a můžeme se tady malinko samozřejmě rozvrhli, tady už řekli, že se rozhodli, že ta cesta bude tady pod tohle, jsme si udělali takový malinký zářez. Máme naše pěkně ozdobený stromy na Vánoce. Je vlastně tady ten díl uvidíte až po Vánocích, takže se nemusím tady tím, že jsem to potom nedělal za kamerou, že už jste to vlastně viděli. A jak to teda udělám? Z čeho udělám podklad? Z čeho to mám vůbec tady? Jasně, mozaika. Tak já nevím, jestli to mám udělat taky mozaiku jako na spawnu nebo... Menogio, Megazekir, 43, ne, z čeho mám udělat podklad na zem? Tohle třeba? Už jsme dlouho nepoužili. Můžeš. Tak jo. Takže tady bude cesta, čili já to udělám až tady u blok vedle. A... Počkej, jak to tady vůbec vytyčíme? Já udělám nějaký takový nepravidelný tvar, když to nemusí být moc pravidelný, ne? Já udělám takový nepravidelný tvar. Tak samozřejmě ten kopec ještě malinko upravíme ten tvar, ale... Prozatím... si myslím, že to takhle bude jí stačit. Tak jsem se teďka, jestli se napojím. Bože, napojím se krásně. Takže to odkopeme. Jinak vypadá to tak, že tady to je asi možná dokonce poslední video, který spolu tady v tom roce točíme, jo. No. V roce 2015 poslední video Let's Build. Jo, hrozně to utekl ten rok, co? No. Když si vlastně vezmu ty jo, tak... V březnu to bude rok, co máme ten svůj survival, tu druhou sérii. Ty jo, je to hrozně, jak to uteklo. No. Ale co se dá dělat, no, nikdo to nezastaví ten čas. No. Taky už to je 300, jak to jsme tam stavili tu fontánu na spawnu. To je co? No. Dole. Taky bude před dvoma měsícmi. Co? Mně to přijde, jak by to bylo před dvoma měsícmi, že jsme to stavali. No. Ale to bylo tam na začátku července. To se potom vyplatíš, tak vyplatíš, takhle říkám vždycky na začátek ty datumy, kdy to točíme, potom se na to můžeš vzpomenout. No. To si myslím, že mám zase tady v tom výhodu. Zároveň jsem takový v tom aspoň trošku originální v těch let's play, protože jako zatím neviděl, že by to takhle říkal. Občas pravda, to někdo zmíní, ale říká to pravidelně. No. Že... Kopíruješ. Lepší. Co? Že když někomu napísat kopiruješ, tak nech si to stačí, když je lepší. Jasně. A když tak ani napíše, odkud to kopíruje a pošle mě odkaz. Ej, počkej, mu to vychází takhle, tak já to ještě zvětším. Mám jeden. Co? Ještě to ještě tady nezvětšuju. Tady teďka dodělám trávu a ono zjistím, že mě to ještě oblok nevychází, no tak. Nechcete. Že jsem mohl někdy aj ten let's build. Točit. Myslím, že se točil akorát jedno. Když jsme jenkrát dělali nějaký ten podzemní dům. No, tady. A to jste ještě neuploadoval na svůj kanál. To není toto. No, toto by se mohlo z tohto světa. Mohlo, no.
já tu takto ohraničím. Jasně, daj ti to ještě takhle přek. Jejbuk. Co myslíš jako nějak ten tvar toho? No, může být. He? Tak já to zkusím nějak vytyčit, jak počkej. Jaký uděláme tvar té fontány? Jo, já už vím, jaký udělám tvar, tyhle to bude drsný, počkej. Co potřebuji? Potřebuji pressure platey, potřebuju žlutej a černý klej, žlutej a černý, výborně. Takže, já už vím, jaký udělám, tyhle to bude. Co to je? Černý a vypadá jak hnědý. A nebo jsem tak barvoslepej? Ne, to je tak holobené. No co? Jsi false. Nechci teďka přepínat na false, protože bys mi to co? Sekalo. A je, mám svůj tvar. Takhle. Ok. No jako, vypadá to trošku jako špéry, ale... Nevím, nevím. Počkej, protože jsem si jsem dal ty pressure platey. To udělám větší, počkej, já to udělám malinko větší. Takhle ne. Žlutej. Černej, no. Já to udělám takhle malinko větší. Podle se na to z vrchu. To je nějaká zmutovaná. Ach jo. Zekir, zekir, zekir. Počkat, já jsem to je... Zara. To je paní Gorovej. Co zas? Tak to vyjde, výborně vyjde to. A on to zase tady nevychází, sakra. Ten... Čum. Pozeraj se na to. Nechci. Pozeraj. Šmane, já to vidím, jak je docela s tím. Ale pozdě se, co to bude robiť. Pozeraj. Ten. Čo si říkám, s kým já to natáčím? Penetrace. Tak. A máš pera. Bylo to spíš jako uba, ale to je jedno. Já to možná malinko zmenším. To zmenším, já to zmenším, počkej. Takhle. Možná o výške. A už sa, už mi to mizne. Takhle. Možná, že už by to mohlo být, ten tvar, jak štokš. Počkaj. Už nevidím nič. Čo si zväčším rejný. Na 7? Nie. Na myslím 16. Takhle. Ach, to už si nepamatuji, jak jsem ten crafty nekonečný sérii stavěl. On 200 FPS. O, už se to seká, když se to generuje. Hej, kam tu zrohu z toho? O, ještě. Tam ty stromy, ten tvoj dom velký. Zkašlu na to. Je to vo výške 233. A jo? 233 metrů. Vidím tě, furt tě vidím. Tak, taky bych chcel každý asi. Vodičku. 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 A vodičku. Primer 1 cm. Co? Priemer 1 cm, ale 200 cm dlhý. Kde je Goro? A tam je. Kde by asi byl? Já udělám tu vodu ještě malinko jinak, počkej. Tam to zaseká úplně. A vidím džunglu až. A uvidím aj panelák, až tam je. Takhle uděláme malinko tu vodu. Zapím ti, že potřebaj ty. Já je vidím, ale nechápu, proč jsem posíláš. Aby se jich zapal. Takhle, takhle, dobře. A zkusíme se spustit tu vodu.
Letí. Paráda. Jaké lagy? Mám 3 FPS. Jsi blázen. Mám 16 stránků. Ale středně jsem konečně sušil ty šípy. Já vidím, by som viděl teraz prístav. Vidím trošku paneláka, vidím, no. Mať takto render distance, tak vidím všetko. A vidím toho dosť. Ale vyzerá to pekne. Jo? Dobrý, že mám starý počítač. Počkej, z čeho to máme tam? Jo, dárko, no, tak já si je půjčím. Čas, jak se procesor zahrial. Je to rovně zabavnější, je to buraní toho rovného. Aha. What? Aha, dobré. Já to nechci. Chceš? Já vím, že to chceš. Nechci. Zase rovnou ho vadí něco. No. Tak já už to asi mám. Prosím tě, znič to. No, vadí už. Tak on... je velký. Jak jsi udělal tu cestu? Jsi to radši na té cestě udělal osvětlení, udělal bys líp. Aha, fakt. Tady, a je to 1, 2, 3. Glowstone, říkám glowstone. A trap do redneš, hop. Počkej, jestli bych to nemohl, až tak to aby som mě zničil můj. Nechám to tak. Šmarja, chceš fakt zničit ten lane? To je neskoro. Tak to bylo hodně těsný, kámo. Teď měl štígro jak cip. Hej, a tam to čo nebuchuj. Nikam by to buchuj. Protože to neumíš. A mně sem přijítla dolů vlna. Hej, jak je ten tvůj soup, mě to tady laguje. Fakt? Jo, až se k němu přiblížím, tak on dáme 3 FPSka. Já mám 100. No to všetko po... Ty jsi něčeho zničil, co? Ten main. Mu zničil Brain, to je blbec. No počkej, tohle tě za kádium zničí. Je, kde to bouchlo? Nič, ale víš, proč jsem se zlákl? Lebo ty TNTčka padaly dole, já jsem se že dopadnu až k té malé fontáně, že tam pobudají. Pobuchají. Ale kým doletěli, no tak buchuj, no šťastí. Já ti mám štěstí. Jsi mě zkusil zničit špéry a uděl bych. A... Taky sa netrafil, lebo mu to goro. Ona horí, ona horí. Nehorí. Perfekt. Ty vole. A tam to ešte horí. Tak to znič. Ja to aj nechci. Nič to. To horí. Ono to horí. Nehoří. Na jednu tu ostal. No. Tak ja si myslím, že to asi máme. Chceš tak na to poď podívat? Co ty na to? Může být. Tak to ukončíme? No. A dáme rovnou k tomu portu, nebo? Tak jsem řekl, tomu tady není třeba. Tak to je to nový projekt, tak já nevím. Já to dám jako nový projekt na YouTube. Tak. No, myslím, že to je celkem zbytečné. Noice. Tak to můžeme dělat třeba s tím mainem, jako projekt. Jako world tour, potom třeba až budeme točit se za Kariem. Co ty na to? No, no tak by jsem to dal. Tak jo. Tak jo lidi, jak mi to dál pro dnešek ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, nakonec se tady vyplnilo to, co jsem říkal, to bude na jeden maximálně 2 díly, nakonec to bylo na ten jeden, když Zekir tady skoro nic moc nedělal, udělal to jako tu cestu, zatím jsem tady udělal ten zbytek. Já jsem robil něco jiného. No, blbosti. No. Nic. Tak jo, a my se toho s vámi koučíme a zase někdy. Ahoj. Čus.